Hlavně já jsem takovej i s tou asi roztěkaností to souvisí, že prostě jeden se zbudím. Chtěl bych prostě, nevím, fotit na 8 blesků a jenom jakoby úplně full on digital look, prostě vyžehlenej a druhý den bych prostě dělal jenom jakoby špinavý prostě Terry Richardson, jako blejskaný analogy a třetí den bych prostě fotil jakoby úplný shity anebo natáčel videa na iPhone, jakože. Jelikož oba dva jsme z té neakademické půdy, myslíš si, že je vlastně jako výhoda, nebo spíš jako nevýhoda znát nějaký ty základy té fotografie? Děláš 5 dobrých věcí a seš tam prostě, a seš jako etablovaný jako míře. Přirozeně cool mít ten svůj níž? Vydefinovaný níž a styl prostě. A já nevím, jakože se baví jako práce Benedikta Renče prostě a ty víš na první dobrou prostě, že to je Renč. Jakože vidíš tu fotku a jsi jakoby, který umí nafejkovat tu věc, aby vypadala fresh. Protože když jsi v prostředí té restaurace, tak ta věc prostě je fresh a ty za těch 5 minut stihneš vyfotit, než jakoby se tam něco zkazí. U té komerční fotky je to fakt 80% o tom, jakože uděláš si ty obhlídky, uděláš si vizualizace, uděláš si 3Dčka a Ička a jakoby jdeš na ten set prostě jenom mačkat spoušť. Tak já vás vítám u dalšího dílu tohle labového podcastu. Tenhle díl je s číslem 8 a máme tady skvělého člověka, fotografa Jakuba Zemana. Jakube, vítáme tě tady u nás na Letný. Děkuji za pozvání, měl jsem to kousek. Díky moc, že jsi přišel. Jakub je fotograf, režisér, majitel studia HDHD a je to člověk, který byl, jestli před rokem to bylo v 30 po 30? Jo, letos na začátku roku. Na začátku roku. Takže ve svých vlastně 24 letech velice úspěšný člověk. 24 je. Jo. A mně to přijde jako hrozně zajímavý, protože já vždycky, když tady mám jako tu mladší generaci, kterým je vlastně kolem těch 25, tak mně se hrozně líbí prostě to, co tím jako mladí tvoří. A mně to přijde hrozně inspirativní. A vlastně to byl jeden z důvodů, proč jsem si jako pozval sem, protože je skvělý prostě sledovat tady ty jako mladý talenty, co jsou už prostě takhle v těch jako nízkých letech takhle úspěšní. Takže tak, a jak se chci zeptat, jak to všechno jakoby začalo, protože já vím, že ta tvoje práce je jako hodně různorodá. Ty jsi vlastně začínal sportem, ty jsi začínal dělat portréty, jak to vlastně celý tady to jako vzniklo úplně ze startu? Jako první situace, při kterých jsem vzal do ruky foťák, bylo, když jsme s mýma kamarádama jojovali, tak ten foťák jsme nepoužívali na focení jako takový, ale na natáčení jojovacích videí, které jsme umisťovali na YouTube a dělali jsme se z toho různé sestřihy a tak. A pak v určitý moment nás tohle natáčení přestalo trochu bavit, ale ty foťáky nám z toho zbyly. A samozřejmě jako začali jsme na ně nějakým způsobem jako poznávat, že mají i tu funkci toho focení a s celou tou partou, se kterou jsme dřív natáčeli, tak jsme začali hodně, v té době to nám mohlo být okolo nějakých třeba 13, 15, oblejzat urbexy a fotit jako urbexy a takový jako naše kámoše a kámošky s dýmovnicema a tyhle ty jako v té době trendující, kýčovitý, jako temný fotky. A tohle byl nějaký úplně jako prvopočátek a potom podle toho, jako v jaký zrovna životní jako fázi jsem byl, tak jsem fotil jako to, co mi zrovna přišlo nejbližší, takže jsem potom v 16, 17 mě bavilo jezdit na skateu a pohybovat se trochu v té jako skateové komunitě v Budějcích, kde jsem tenkrát bydlel, takže ten sport se stal nějakým jako trochu ústředním jako zájmem té mojí tvorby. Byly to pak třeba nějaké eventy, protože v té době mě hodně bavila hudba a chození na koncerty a spolupracoval jsem na jednom jako budějovickém festivalu, takže tam jsem se s tím focením mohl hodně jako vyřádit. A tohleto jsem potom, když jsem se přestěhoval do Prahy ve svých 18 kvůli vejšce, tak jsem podle mě byl furt nejvíc jako fokusovaný na nějakou jako eventovou, dokumentární, ale už trochu i jako portrétní fotku.
která vycházela z toho, že mě bavilo fotit i ty kámoše a lidi, který jako jsem měl okolo sebe. A v té Praze to podle mě potom začalo nějakým způsobem jako krystalizovat, že se ke mně dostalo spoustu jako hezkých spoluprací, které mi zároveň otevřely dveře, abych si vyzkoušel i jako spoustu jiných žánrů té fotky. Ať už to byla třeba spolupráce prostě s Honzou Černým nebo s Ambiente, který vlastně vznikly tak jako náhodou bez toho, abych já měl nějaký jako skill nebo zkušenost s tím daným oborem té fotky, že vlastně jako Ambiente se mi ozvalo a já jsem fotil jednou v životě před tím jídlo a vlastně jsem vůbec nevěděl, jaký jsou ty specifika a požadavky toho. K tomu se ještě vrátím na tady tím projektům. Já si chci ještě jakoby zeptat na to přesně, myslíš si, že tak si říkal, vlastně jste si točili, fotili tady ty jako ty věci a tak, což je hrozně super. A myslíš si, že vlastně pro mladý začínající třeba fotograf, co začínají teď, bys jim právě doporučil, ať přesně fotografujou ty lidi a ty kámoše přesně a to, co je vlastně jim přijde jako zajímavý? Že co vlastně, já co si jako dělal, myslím, že jako nejpřirozenější jako člověku je fotit to, co mu je nejbližší. A myslím, že to i tomu člověku bude jako nejsnáz, protože se v tom bude cítit jako nejlíp, že asi jako mě by nebylo komfortní jako spoustu nějakých oborů, jako který vlastně jako nežiju a nechci se do nich jako stylizovat, protože potřebuji, aby ta práce mi byla jako blízká, takže mi přijde, že jako fotit ty lidi a ten svět okolo sebe a kapely, který jako ten člověk má rád a značky, který ten člověk nosí a v nějaký tý jako subkultuře, i když to je hodně takový vágní dneska, tak jako pohybovat se v tom a fotit to mi jako dává největší smysl. A ještě se ptám tady z těch jako projektů nebo z těch lidí, se kterými vlastně ty jsi začínal, tak vrátil se s tomu ještě po těch 9 letech třeba, nebo 8 letech vlastně zpátky, že byste třeba přefotili teď s tím, co jakoby už mají za sebou, třeba právě nějaký jako vizuál toho a toho jo, třeba jak jste jako něco takového, přemýšlel jste něčím takovým? Jako občas si z toho děláme, protože s tím mým nejlepším kamarádem, se kterým jsme vlastně začínali už jojovat, tak máme právě to HD studio, takže občas si děláme z toho srandu, že jako s tím setupem a tím skillem, který máme teď, bychom jako znova udělali nějaký jako jojo video, ale vlastně nevím už ani, jestli ty jojo furt máme. Byste mohli udělat nějakou jako spec commercial jako pro nějaký jojo brand, víš co, mě se hrozně líbilo třeba, nevím jaký byly ty třeba brandy, ale mě by se hrozně líbil třeba nějaký třeba z Budějovice, jo? Budějovice prostě mají třeba eventuálně nějaký jojo brand a že byste prostě udělali pro ně nějaký jako spec. To by bylo epický, no. Možná se k tomu vrátíme ještě. Při nějakým jako jubilejním výročí tohohle by to bylo asi super, no. A ty YouTubeový videa takhle, tak to je ještě dohledatelný někde? Jako bohužel. Nebo jako je to podle mě dohledatelné, ono jich vlastně nebylo jako tolik, ani to nemělo jako žádný dosahy. Já vím, že tenkrát jsem jakoby jsem vždycky jako představy o tom, že se upnu na nějaký field a začnu se jako tím živit, takže vím, že jsem jako když jedno video překročilo 1000 views, tak jsem řešil, jak zapnout monetizaci a tak a myslel jsem si, že jakoby v těch 14 budu za vodou a pak jsem v 15 rozjel jakoby nějakou fashion značku a chtěl jsem jít na fashion školu a vždycky jsem byl jako hrozně jako rozhodnutý, že se budu moc živit jakoby nějakou takovouhle blbostí a nakonec tou blbostí je jako fotka, no. Tak. Ale víš co, to je hrozně zajímavý, protože já si myslím, že tady ten element, i když vlastně to necháš třeba v nějakém jako raném věku a je to jedno si třeba teď, nebo to bylo těch 10 let zpátky, tak si myslím, že to je velice důležitý a vlastně si myslím, že to je velice důležitý i to v těch jako dětech třeba, který třeba budeme mít jako v budoucnu, takže vlastně v nich jako budovat, že to je naprosto OK. Víš co, přesně se jako nadchnout, jak se nadchl ty, že prostě se viděl, že to chceš fakt dělat, protože já si myslím, že to fakt jako, to je ten drive toho, že to vlastně pak jako třeba děláme nebo neděláme, že vlastně je jedno, že si to třeba dělal pár měsíců nebo půl roku nebo i klidně týden. Pokud ten týden jakoby tomu věřil, tak je to jako skvělý. A vlastně pak člověk postupem v tom životě, že jo, se jako nějak formuluje a vlastně si mění tu trajektorii jako někam klidně jinam. A to je jako důležitý, no. A to je super. Že vlastně pak se našel v té fotce, no. Že... Já si myslím, že to je jako
to vlastně nejvíc, nebo jako jedna z nejvíc věcí, co můžeš v životě mít, tak je být jako nadšený pro něco a věřit jako něčemu, i když jako podle mě nikdo jako není na 1000% přesvědčený, že ta věc, kterou dělá jakoby správně, ale jako podle mě to, že tomu věříš, tě může jako někam. A já vlastně vím, že jako nejsem nejdál v ničem a jsem od toho jako hrozně daleko, ale jako furt podle mě to, že v to věříš, tak jako, že já bych si prostě nikdy nepředstavil, že mě bude moc živit fotka, že budu moc mít jako studio, že jako my se nad tím xkrát pozastavujeme, že vlastně jako co všechno je ta naše práce, jako že jsi placený za to, že jakoby vymýšlíš nějakou jako vtipnou blbost prostě, že jako víš, jako, že je to hrozně absurdní, no. Já ti řeknu jako větu, já jsem si jednou uvědomil, že vlastně my jsme jako placení za něco, co vlastně jako milujeme. Takže vlastně ty děláš něco, co, jak to přirovnal jako jsem dřív neměl práci, kterou jsem rád. Že vlastně jsme placení za něco, kam chodíme, máme rádi ten kreativní proces, milujeme tu práci, ještě se to dostane zaplaceno. A to je právě, to se právě říká, že to je jako ten největší, jako nejšťastnější jako model, který se ti jako člověkovi může stát. A strašně moc lidí to vůbec na to třeba nedošáhne, protože prostě se třeba do té situace jako nedostanou skrz to, že jsou třeba jako někde můžou být třeba zacyklení v práci, nebo přesně si zvolili špatně, nebo tak, a pak už se třeba bojí skrz třeba závazky, víš, jako s rodinou a takhle. A takže si myslím, že to je nejvíc. Vlastně já si myslím, že to je jako strašně vzácný. Takže si to vlastně uvědomuješ už teď, víš, že vlastně sedíte, máte studio prostě kreativní tohle, tvoříš tady ty jako obrovské věci a vlastně jsi jako velice jako humble v tom, že si to vlastně uvědomuješ a víš, že vlastně. A já si myslím, že ono to má jako všechno, že to má i ty samozřejmě jako stinné stránky, od toho, že máš vlastně jako non-stop pressure, který si vytváříš i nevytváříš na sebe sám, na to, že prostě musíš být dobrý, zároveň pak jako v různé etapy řešíš i nějaký jakoby finanční věci, že jako potřebuješ, aby ta věc vydělávala a jako potřebuješ si nějak živit, takže si nemůžeš úplně ustřelovat a musíš tam dělat nějaký kompromisy, ale vlastně jako myslel jsem tím primárně to, že mi přijde vlastně jako crazy, že z nějakého koníčku, jakože si vždycky vrátím v hlavě do těch svých jakoby 15, kde jsem prostě si fotil jako brouky a dýmovnice. A vlastně mi to jakoby, jakože mě vůbec nenapadlo, že to je jako real shit prostě, který by ti mohl zaplatit, já nevím, byt na Letný, nebo byt kdekoliv, nebo jako, jakože vůbec prostě náklady na život, jako a jde to, jako, takže. To je mega, no. Hele, k tomu se ještě pak vrátíme a mě zajímá ten kreativní proces, jo? Protože z mý vlastní zkušenosti vlastně, když tvoříme nějaký ty jako vizuály nebo máme nějaký projekt, tak to vlastně nejdříve, nebo z mý zkušenosti, mě zajímá ten tvůj proces, mě častokrát třeba, když o něčem přemýšlím, tak mě se o tom třeba i zdá, jakože prostě nebo přesně, nebo seš někde ležíš, nemusíš ani spát, ale vlastně přemýšlíš nad tou vizí, nebo třeba jdeš tramvají, posloucháš nějakou, nebo autem, posloucháš třeba nějaký song. Máš to taky tak, že vlastně, když třeba přesně slyšíš nějakou tu písničku nebo něco, takže si vlastně jako představuješ třeba skrz nějakou emoci, že hele, na tohle bych třeba chtěl vytvořit, jak už třeba osobní projekt, nebo třeba nějakou reklamu nebo něco. Cítíš to taky tak někdy? Hele, já myslím, že ten můj proces probíhá trošku jinak, že já mám pocit, že skrz nějakou svoji jako roztěkanost se potřebuji hrozně jako uzavřít nějakýma mantinelama, že moc jako nebo neumím v sobě probudit ten jako poetický, že se mi o něčem jako zdá a věřím, že to spousta lidí jako má a funguje, ale jako mně se moc nezdají věci a moc jakoby nepřemýšlím nad těma věcma, jako že bych tady seděl a napadla mě nějaká jako crazy fotka, nebo jako že bych viděl ty kompozice a tak, že jako asi mě napadají nějaký jako emoce nebo nějaký jako situace, které by do sebe šly složit, ale mně nejvíc funguje jako se omezit na to, že už máš ten konkrétní projekt, už vymýšlíš jako, už jsi zarámovaný tím, že já nevím, když jsem občas něco režíroval, tak jako jsi zarámovaný nějakou dílkou toho, co to má říkat a tak. A když vymýšlíš fotky, tak jsi zase zarámovaný už jako něčím, že jako já paradoxně tohleto, jako, že jedu tramvají a
jen tak mě něco napadne, tak moc neumím. A nebo umím, ale strašně se mi to pak ztrácí v nějakém, já teď hrozně stragglím s tím, že jako chci a pracuji na nějaký jako sérii, ale jako jsem hrozně rozsekaný v tom se upnout na tu jednu věc, jakože mám hrozně tendenci to zpochybňovat a za B těch nápadů tě napadne jako spoustu, ale jakoby vybrat píšeš ten... si někam věci? Jo, píšu si to do poznámek a tak, ale pak se k tomu stejně moc jako nevracím, že jako vždycky se mi jako mě to zůstává někde vzadu v hlavě a pak se to snažím umět vytáhnout, jako když přijde ten čas na tom projektu, ale většinou jakoby na každém projektu začínám jako od nuly s tím, že si prostě mám nějaký Pinterest boardy a vytahuji si nějaký jako starý reference, případně vycházím z práce jako někoho, kdo se mi na to hodí nebo kdo mě baví. No právě, jak jsem se ptal tady na tu, jestli si to jako píši do nějakého přesně toho mobilu nebo tý psaný třeba jako formy, tak já jsem slyšel vlastně v jednom podle mě podcastu, že trávíš i hodně ty jako na telefonu prostě a celkově já si myslím, že jako všichni jsme na tom telefonu jako dost. Ale vlastně mě hodně pomáhá vždycky se do toho nějakého offlineu jít právě přes ten papír. A jak jsi to říkal ty, že vlastně úplně jako cítím to, že jednak jsme roztěkaní vlastně, já jsem taky roztěkaný, taky těch nápadů jako je strašně moc a mně právě přijde, že ten papír, nebo když si takhle přesně napíšeš třeba jako doma nebo někde prostě, když stáš před sebe a jenom se tam prostě, tam není jako žádná pressure, ale přijde mi, že když to jenom jako člověk tak jako napíše prostě něco, co třeba napadlo, tak vlastně pak, když se k tomu jako vrátíš, tak to třeba jako může dávat nějaký smysl. Takže já s tím souhlasím, jako mně přijde, jako co se printů a tak týče, tak jako ty fyzické nosiče jsou jako v něčem mnohem přítomnější a zároveň jako trvalejší než ty digitální. A já jsem taky občas, jakože mám x nějakých notýsků, ale jako i skrz tu roztěkanost prostě pak jako ztrácím, anebo jako část mám v telefonu a část mám v tom notesu, tak si pak říkám, to je jako snaží to mít všechno v tom telefonu. A víš, co mě pak zase přijde, když takhle třeba vem si, jo, třeba jdeme na nějakou výstavu a ty tam vidíš prostě třeba zápisky Andyho Warhola nebo takhle. Tak vždycky na to koukám hrozně tady z té jako varianty, že vlastně že co by lidi dali za to si prostě číst třeba tvoje zápisky, víš co, za 100 let třeba. Víš, že to je... Myslím, že nic asi, ale... Víš, že to je hrozně takový jako... nebo prostě tvoje děti, víš, když uvidí tvoje zápisky prostě a to, tak vždycky na to koukám, jestli z toho jako... Protože mně vždycky přijde, že když jako já to dělám tak, že když je plnej, tak ho odložím, nemám to tak, že třeba mám jeden na rok, ale prostě, že plně ho odložím. A častokrát si tam právě třeba i skicuju jako nějaký věci a takhle prostě nebo jenom čmárám, prostě jsou to častokrát kraviny, ale vlastně jsou to podle mě takový fragmenty, elementy, který tě vlastně propojujou a vlastně pak zjistíš, tyjo, jsem tady něco jako čmáral a ono to vlastně je třeba propojení s tou mojí vizí a ty to ani jako nevnímáš třeba hned. Že protože prostě ti to nesepne hned. Víš, že to je také jako to mě napadlo jenom, no. Hele, co ty a jako nějaká ta jako inspirace, co tebe jako inspiruje? Celkově v životě. Asi, já bych to stáhnul možná na tu práci. Jako myslím, že vzhledem k tomu, že ten můj nejoblíbenější jako field, nebo ten obor je ta fotka jako taková, tak jako nejvíc čerpám inspiraci jako z fotografů. Z nějakého moderního umění hodně, jako myslím, že největší část je jako saturovaná těma sociálníma sítěma, kde sleduju různé jako stránky, ať už to jsou jako fotografové stránky, jako, které sdílejí fotografii, stránky nebo nějaký jako taky ty newsletterový jako s moderním uměním, anebo i nějakýma jako vintage archivníma sériema. A snažím se chodit jako do galerií, ale hrozně těžko se mi jako... já jsem vždycky hrozně fascinovaný, když někdo dokáže vytáhnout jako nějakou třeba, že si pamatuje nějakou větu od někud, nebo nějakou jako nějaký fakt obraz prostě a pak ho třeba dá do nějakého klipu nebo tak a já tohle to neumím, že? A myslím si, že to zase souvisí jako s tou
roztěkaností, že já pak často nevím, odkud ty moje jako ať už jako nápady na kompozice, světlo, blablabla, jako přicházejí, že vlastně já mám pocit, že toho jako v tom mi přijde pak super třeba chodit do té galerie, kde jako jsi vystavený jenom pár nějakým dílům a máš větší jako pravděpodobnost, že tě to nějakým způsobem hitne, než na tom telefonu, kde jakoby denně prostě proskroluje jako 300 uměleckých děl a nemá to vlastně šanci ve mně jako rezonovat a myslím, že to jako podvědomě nasávám spoustu z toho, ale těžko se mi pak vrací, že bych si řekl, já nevím, jakože chci přefotit tohleto renesanční dílo, kde je tato kompozice a tohleto světlo, že jakoby mám pocit, že už mám na to jakoby moc věmů, ale jako přesně jak jsi říkal, že asi i s tím Warholem, s těma zápiskama, že já bych občas chtěl jako strašně se jako idealizuju tu starou dobu, kde vlastně si byl fakt ten jako pan umělec prostě a jel si jako úplně na dřeň prostě a fakt si byl zasvěcený tomu craftu a jako tomu dělání té svojí věci a tak ale vlastně si myslím, že ta doba je prostě jako už v něčem posunutá, že jako já... Ale jako... já si myslím, že pro hodně lidí ty jako umělec seš, jakože k tobě, víš, že ty jakoby se bavíme o Warholovi teď, ale já si myslím, že když to stáneš jako na tebe, tak si myslím, že pro hodně lidí seš právě ten umělec a seš jako velká inspirace. Jo, že vlastně, že jako podle mě jako všichni tak nějak jako máme nějaký jako influence a i ta vlastně řeč, kterou třeba jako já vidím v těch tvých jako fotkách, tak je jako velice jako silná a velice jako pozitivní, že ty to jakoby to slovo jako máš velký. Jenom si to častokrát ten člověk třeba neuvědomuje. Víš, asi snad jo, jako jestli to tak říkáš, tak jsem rád, ale... Já si myslím, že tady pak to, jak jsi říkal o těch klientech, jo, že vlastně ty jsi jako pomalu jako nemusel de facto udělat jako skoro nic, ale vlastně ti klienti, tam sedí většinou lidi, co to jako, že jo, tady tyhle ty věci jako cítí a vyhledá a to, no, takže to si myslím, že to je tak jako odraz jenom toho, jak snad jo, jako to bych měl radost. Já jsem spíš myslel, takže jako já mám i hrozně často tendenci se vztahovat k takovému tomu archetypu toho umělce, jakože máš prostě Basquiata, Warhola, Terryho Richardsona, všichni jako měli ty svoje ateliéry a byly to jako tyhle ty zároveň často jako rozebraný lidi, psychicky úplně jako v prdeli a výměnou za spoustu jako jiných věcí, ale že se snažím najít, jaký je ten jako narrativ toho, že jsi teda nějaký jakoby vizuální tvůrce nebo umělec jakoby v téhle době a v tomhle století a s těma informacema a jako znalostma, který jako máš teď, tak jak to jako přetavit do toho, že jako, jak se to prostě hrozně mění, tak i ty fotografie, na kterých já jsem vyrůstal, prostě, k kterým se vztahuju teď, tak já bych jako strašně chtěl být jak volně fotit tak Martin Parr, ale jakoby to je over prostě, jakože ani ty lidi na ulicích nevypadají takhle prostě a ty musíš najít, co to teda jako je teď prostě a musíš najít jakoby ten 50-50 toho, že jako... Já si myslím, že to taky je něco jako s nějakým tím jako, že ty jsi to zažil nějak, ty to vnímáš nějak, tu myšlenku, nebo toho člověka, ty fotky a vlastně snažíš se už jako kreativně nad tím přemýšlet potom jako svým, ale podle mě tě to vztahuje do toho, že vlastně tyjo, ale já bych chtěl, aby to vypadalo takhle a když to udělám po svým, tak to vlastně není dobrý třeba. Jo. Tak to na mě působí, že vlastně víš. Jo. A no, to je hezký, to je zajímavý. Ty jsi řekl jednou, že vlastně hodně věcí si fotíš jako na telefon, jo? A mě to jako zaujalo, protože vlastně přijde, že jak jsme se o tom bavili, že ten telefon máme vlastně u sebe pořád, tak i já, když třeba jdu na dovolenou, tak jsem se několikrát přesvědčil, že třeba beru jenom telefon, že třeba si nevezmu ani jako analog. A jak ty to máš s tím telefonem? Jako... Ale já se snažím čistě zase z těch stejných důvodů, jako kde končí ty poznámky, v nějaký jakoby historii, ke který já se nikdy nevracím. Já ten telefon mám jako furt u sebe a fotím na něj jako strašně moc, ale většinou
jako já mám teď v telefonu podle mě třeba 150 000 fotek, ale jako myslím, že 145 000 jsem jako nikdy neviděl, nebo jako, že já mám ještě takovou tu deformaci jako z té digitální fotky, že já prostě, kdybych teď tady vyfotil z toho stejného úhlu, tak já těch fotek udělám 6 a budou úplně stejný. A takže jakoby hrozně přefocuju a pak se k tomu nevracím a ten telefon mám jsou furt a snažím se ale na ty cesty a teď jsem si koupil takový malý Rikoch, tak se snažím ho jakoby mít fakt všude sebou, aby mi ty věci neutekly a abych se jako trochu zpomalil skrz to, že tohle je prostě pomalejší formát. A ono i ta cena tě jakoby trochu odradí od toho fotit úplně všechno. Ale paradoxně, jako, jak jsem to někdy říkal, ale že jako nejdůležitější jako své fotky já jsem možná udělal na telefon, jakoby a nikdo nikdy neviděl, víš, jakože fotky, nevím, jako tvojí holky prostě, nebo mojí holky, ne tvojí, ale jako prostě mojí rodiny, jakoby mých kámošů a jsou to úplně stupidní selfiečka prostě, který vlastně stejně zjistí, že jakoby jako pro tebe je to... Je to silný, já jsem si už několikrát řekl třeba přesně s tou mámou, jak jsi říkal, jo. Že jsem si třeba vyfotil mámu, říkal si, jo, a teď bych třeba tady ten analog chtěl mít, ale nemám. Ale už to jako nezopakuje znova, protože vlastně žijeme tu vzpomínku a tu událost jenom jednou v životě, jo. Tak to je hrozně hezký, no. Ale jako samozřejmě, jako, kdybych se ještě měl ten analog, tak ten má něco jakoby v sobě, asi tu nostalgii nebo něco, co ti prostě jako instantně násobí jako tu emoci, jakože stejnou fotku z iPhoneu a stejnou fotku z toho analogu a prostě to hitne jako jinak, když na to budeš mít nějakýho blízkého člověka nebo něco, co pro to znamená hodně, tak... Hele, já jsem se na ten telefon taky ptal z toho, že jsem jednou viděl na masterclass, fotograf, on se jmenuje Tyler Mitchell, Černoch, a on tam fotil v Paříži právě modelku, takový ten typický pařížský balkon a fotil to jenom na mobil. Byla tam celá jedna epizoda, on fotí hodně na film, i na digitál, ale fotil tam jenom na mobil. A já jsem právě na to jako koukal podle mě jak 2 roky zpátky, říkám, tyjo, to je hustý. A prostě jenom na ten telefon to tam fotil. A vlastně pak to tam i upravoval a my si častokrát neuvědomujeme, no, že ty telefony nový fakt mají jako takový obrovský čipy, ale vlastně je tam nějaká ta jenom to podvědomí, že to je ten telefon, že to vlastně jako na to nemůžeme vyfotit, ale je to jenom další jako nějaký prostředek, no, který... Já si myslím, že záleží jako hrozně na tím, co tou fotkou chci říkat a že jako je vlastně úplně jako... Zároveň nemám rád takový to klišé, když ti jako úplně nejvíc OG fotografé říkají, že na technice nezáleží a jakoby sami pull-upnou prostě s technikou za půl mega. Tak jakoby je to takový, jakože asi záleží na technice, ale podle mě záleží na tom, jako jakým způsobem ji používáš, jakože a jakým způsobem ji zvládneš naroubovat na ten projekt, jakože přesně když jako je super ten trend z těch jako, že za A ještě mega dostupný těch jako digitálních foťáků z přelomu milénia, prostě, že jakoby to si každý může koupit za litr, každý to SDčko má doma, není to jakoby drahý jak film, není to složitý na ovládání, když se to pokazí, tak si koupíš novej prostě a taky mám. A stejně tak jako ta demokratizace jako s těma telefonama, jakože na tom telefonu si máš lidi, co na tom dělají jakoby super hudbu prostě a přijmi to jako why not, jakoby, a to je ta doba a jakoby ty podle mě vždycky hledáš jakoby nějaký průsečík toho, že vezmeš něco, co je typický pro tu dobu a vezmeš něco, co jakoby, k čemu se ty lidi můžou vztáhnout nějakou jako nostalgii nebo něco, co fungovalo a prostě vždycky to složíš jakoby 50-50 a je vlastně jedno, jaký prostředek k tomu použiješ, jako ať to je analog, starý digitál, anebo prostě starý iPhone, jako že když mi přijde, že máš prostě 2000 styling a chceš vyvolat, jakoby, že to má ten retro vibe, tak prostě si na to koupíš foťák jako za 600 a je to úplně v pohodě. Hele, jak to třeba tady tohleto jako vnímáš třeba, když můžeš to říct za sebe nebo i za studio, co máte, tak když máte takový projekt jako od klienta, tak snažíte se mu vždycky třeba jakoby navrhnout nějaký řešení kreativní, že třeba ty cítíš,
že hele, pojďme to udělat takhle, ale dal bych tam přesně tady nějaký takový jako víc analogový element, nebo takový element. Jako pitchujete to takhle těm klientům taky, nebo? Hele, jo, jako podle mě je to součástí jako toho, že ty jako definuješ, nebo často definuješ jako celou tu estetiku nějaký té kampaně a Dáváš tomu jako voice, no, tomu dáváš jako... No a podle mě jako i tím jako tou technologií, kterou použiješ, si hrozně jako sám sobě zadefinuješ ten přístup k tomu a to, jak to budeš ten složitý, že často jako balancujem, jako hodně často máš tendenci sklouzat k takovým těm věcem, který víš, že budou fungovat, prostě velkou filmovou kameru, 6 lidí ke gripu, prostě velký světla a zároveň občas se chceš pušnout, protože každá ta věc má něco, jakože když si tam vezmeš prostě velkou arenu, tak jakoby budeš potřebovat jako složitý grip, ta věc se prodraží, bude to složitější, anebo si tam vezmeš prostě takovouhle jakoby lehkou sonku a něco prostě reálně jakoby můžeš natočit na ten iPhone, že asi jakoby nemyslím si, že experimentujeme s těma formátama tolik, kolik by se dalo, protože zároveň často jako když prostě řešíš komerční věc, tak si potřebuješ být jistý, že ta věc tam je, což se pak týká třeba v mojí práci jako hodně analogu, že prostě netroufneš si jako na velký projekt jako pušnout to prostě full on analog a fotit to půl na půl, jako často nestíháš. Není to tak, jo, nemáš to tak, že třeba... Jako snažím se třeba, nevím, v nějaký jakoby fashion fotce, v portrétní fotce a teď jsem měl nějaký jako 2 velký kampaně, kam jsem jako reálně už přitáhl svůj kontakt a říkal jsem si jako, že udělám ještě tu jednu fotku na to, ale jako nakonec na to nezbyl čas. Ale jako chtěl bych se do té fáze ještě jako dostat víc, no. Ale jakože myslím si, že určitě by se dalo experimentovat jako víc s tou technikou, když máš dobrý nápad, který ti to celý zaobalí, tak podle mě prostě můžeš, já nevím, zrovna včera jsme se s Petrem, s klukem ze studia právě bavili o tom, že to není jako shoutout Kanye Westovi vůbec teď, ale jako jak měl Kanye takovou tu reklamu na Super Bowl, jestli jsi to zaznamenal x let zpátky, kde se prostě natočil jakoby v posteli na iPhone a minutu tam brblá něco o tom, že má nový drop, tak mi to přišlo super. Jakože i čistě já se snažím vždycky jako koukat na to, protože mám vystudovaný marketing, tak i z nějakého marketingového hlediska, tak jako, že vlastně mi to přijde flex a že jako často už jako ten trh je tak přesaturovaný těma hezkýma věcma, že ty potřebuješ jako Jurgena Tellera, který jakoby to vyfotí úplně na hovno prostě, který ti to jakoby rozbije a vytrhne tě z toho, že jako lidí, co fotí na jakoby tohleto je včetně mě jakoby trilion a dělají na to hezký jemný studiový fotky je jako trilion a ty pak chceš přijít, aby ti přišel tenhle ten jakoby drzej týpek s tím iPhonem a udělal tam takhle prostě a rozbil to. To byl jako další můj takový dotaz, kdy vlastně jestli nejsme právě někdy hrozně jako upjatý na tu techniku, jestli nás to vlastně nespomluje. A i jak jsi to říkal s tím marketingem, jestli vlastně plácnu, jo, studuješ marketing nebo posloucháš pořád ty stejný jako podcasty o marketingu, tak jestli vlastně nejsme zacyklený častokrát jenom přesně v tom, co by se jako mělo jet a co funguje. Tak jestli, no, víš na to někdo... asi jako jsme a včetně mě, taky mám jako spoustakrát tendenci. A že jsi řekl, víš, že vlastně ten přesně jako na tom Kanye vlastně ten, že se natočil, jako úplně to vlastně rozbil a teď to má takový hype, protože úplně někdo udělal v tu dobu úplně něco jako jinýho. Že to je... Jenom jako, podle mě to hledá jako každý akor, každý jako člověk, který se v médiích nebo marketingu jako pohybuje, což jsou dneska vlastně i všichni fotografové a režiséři, tak jako hledáš to, čím jako rozbiješ ten algoritmus a čím jakoby prorazíš. A je to těžký, že jo, protože někdy to může jakoby úplný bullshit, pak je těžký si to obhájit často před těma lidma a jakoby sám to vůbec nedělám tak, jak bych chtěl, jakože si myslím, že furt je to jakoby kam pušnout a kam být jakoby víc drzej a co rozbít. A zároveň chceš, aby to jako bylo nějakým způsobem kompaktní, prostě do tvoje práce. No. Ale pojďme se vrátit, jak jsme se začali bavit o těch ještě projektech na začátku. Mě hrozně zajímá ten Honza Černý. Ty jsi s ním vlastně fotografoval tu olympijskou kolekci.
to bylo v jakém roce vůbec? To bylo 2024. 2024. A vlastně s Honzou se znal už předtím, nebo? Jo, to už bylo vlastně navázání na nějakou v tu dobu třeba 2letou spolupráci, že teď letos už podle mě spolu děláme nějakým jako 5. rokem. A tam to právě vzniklo ještě skrz nějakého našeho společného známého, který mě tenkrát dohodil na focení Honzovo show, to bylo ještě za covidu a já jsem vlastně šel a byl jsem takový, jako, že Honzu jsem neznal, fashion jsem nikdy nefotil, ale... Ale zároveň si k ní měl blízko, jak jsi říkal? Jo, jako měl jsem k ní blízko, ale vlastně jako neměl jsem na někdy prachy a moc jakoby v té vyšší fashion jsem se jako nepohyboval. I vlastně s tím to souvisí, že jako tenkrát já jsem byl první rok v Praze a vlastně neměl jsem tady ty konexe a tak. A najednou jsem přišel na tu show a Honzovi se to pak líbilo a vlastně rozjela ta spolupráce, jako, která mě částečně vrhla do toho, že podle mě část toho, co teď dělám, tak je být nějaký jakoby i fashion fotograf a vlastně paradoxně se to mohlo stát s jedním podle mě z nejlepších českých jako fashion designérů, za co jsem jako mega vděčnej a protože já jsem vlastně fakt tý fashion jako tolik nenafotil, ale jakoby s tím Honzou nám to nějakým způsobem seplo a funguje to. To je hezký. A vlastně, jak jsem říkal, že vlastně vytváříš tou tvojí prací nebo tím jako studiem a takhle vždycky vytváříš nějakou tu vizuální identitu tomu člověkovi, tak mně vlastně přijde, když na ty jako fotky koukám třeba, tady tu vaši společnou práci, takže to vlastně je ten vibe, co by to mělo být. Že to vlastně už nedokážu představit teď jako třeba jinak. Už jak spolu děláte, jsi říkal 6 let, takže to je přesně takový jako, taky, jaký by to mělo být. Ale super. Tady k tomu ještě se chci zeptat, myslíš si častokrát jako lidi řeší to vlastně, jak se k těm klientům jako dostat a takhle. Myslíš, že je důležitý, nebo je to častokrát hodně o nějakém jako štěstí se seznámit s někým, jen tak jako, víš, jak se říká, že být v pravý čas na pravém místě. Jaký máš na to názor tady? Nebo já si myslím, že to je jako... Nebo jestli ještě vlastně doplním otázku, jestli jsi takový ten typ, který by třeba šel vyloženě, že by si chtěl s někým právě jako dělat, a já jsem se na to ptal i Kuby, když to byl Kříža, tak jestli vlastně, kdyby si chtěl fakt pro někoho dělat, jestli bys tomu člověkovi prostě sám napsal, hele, já jsem Jakub a chtěl bych prostě hrozně, mně se líbí váš produkt, prostě chtěl bych něco s vámi myslet, jako jak to máš ty tady v tom? Hele, myslím, že to je souhra jako klasicky hrozně moc věcí, jakože určitě nějaký štěstí tam hraje roli, strašně velkou roli, tam hraje to portfolio a to, že jsi v nějakém jakoby obecném povědomí a pak tenhle podceňovaný faktor toho, zrovna včera jsme s mým kámošem měli jako debatu o tom, že jako ty lidi tě nepošlou do prdele, jako že mě se taky občas někdo ozve a vím, že ho nepošlu do prdele, já se taky občas někomu ozvu a vím, že jako lidi nejsou zlí prostě, když jim napíšeš, jako, že při nejhorším si něco budou myslet a napíšou ti, že se ti ozvou a neozvou se ti a jakoby, to je ta nejhorší věc, co se ti může stát, takže mi přijde jako, a neudělal jsem to jako milionkrát, ale udělal jsem to spoustakrát, hlavně jako na začátku, že jako jsem, a myslím, že jakoby nějaká linie mezi tím, že se někomu vnucuješ a že jenom o sobě dáš vědět a myslím, že když děláš to druhý, tak že to je vlastně úplně legit způsob, jako my i takhle ve studiu, jako spolupracujeme se spoustou, nevím, jako režisérů a kreativců, kteří třeba sami za náma jako přišli a vlastně jenom ty si o nich nevěděl, protože furt je tady spoustu jako šikovných lidí, o kterých nevíš a tím, že o sobě dají vědět, tak jsi jakoby napíšeš mu dobrý, budu na tebe myslet a reálně si na něj za půl roku vzpomeneš, protože máš projekt, jako na který se hodí. Jo. Takže teď mám podle mě jako aktuálně docela štěstí na to, že si myslím, že jsem se jako nějakým způsobem jako, že ty lidi nebo ty klienti jako se mi opakujou a už mě mají jako nějak vybranýho a chápem se, jako že oni chápou, že chci dělat jejich věc a obráceně. A už tolik jakoby tomu naproti jít nemusím a zároveň ale mám jako v telefonu prostě seznam lidí, jako kterým naproti jít chci, prostě se kterými jako jenom to furt odkládám, protože jsem na to neměl kapacitu, ale jako mám tam si seznam
se kterými bych chtěl fotit a třeba nějaký značky, jako který by bylo cool propojit a jako fakt jsem dřív spoustakrát tomu naproti jako šel, ať už to bylo od nějakých třeba focení koncertů, kde jenom jako napíšeš čus za free, tě nafotím koncert, pust mě tam a ten člověk je s tím v pohodě a za 2 roky mu fotíš jako album cover a jako na začátku mi to přijde jako jsi v době, kdy jako to je strašně jednoduchý a nedělat to je jít prostě sám proti sobě. Já si myslím, že to je s tím koncertem, tam je to přesně ten příklad toho, že ty si můžeš takhle skrze jako malou věc vlastně přijít na tu spolupráci, která přesně takhle jako vznikne, jak to vzniká u tebe, že s těma klientama, přesně Ambiente, Honza, takhle děláš prostě roky, že častokrát to může být jako mini věc, že si lidi řeknou, tyjo, to vlastně jako, to je fakt taková kravina, to přece nebudu dělat, ale vlastně tady ty kraviny jsou častokrát ty věci, na kterých se dá ten vztah jako vytvořit, no, jak osobní, tak i ten pracovní a ono to častokrát jde ruku v ruce, je to důležitý, takže no. A podle mě zároveň jako je blbost mířit, že já jsem vlastně rád, že vždycky jsem jako měl to malé očekávání od toho a nikdy jsem si tolik nevěřil, že jako že jsem vždycky psal třeba na takovýhle koncert, protože tam víš, že prostě nebudeš mít jako moc velký stres, že prostě jako rovnou pušovat někoho, ať mu nafotíš album cover, tak to už je jakoby big thing. Ale vlastně ten koncert byl takový jako dobrý, tak týpek ti dá guest list, ale vlastně jakoby moc si ani nespomíná na to, že tam seš. A takže jediný co, tak ho můžeš jako překvapit pozitivně, jakože když uděláš blbý fotky, tak už ti příště tam nevezme, ale jako, že vlastně to odmítnutí jako ti v podstatě jako nehrozí, nebo jako, že ty lidi ti napíšou, oni stejně ti všichni napíšou, jestli ti ozvou a neozvou, ale jakoby když napíšeš 10 a ozvou se ti 2 za půl roku, tak je to jako je to, hele, já ti řeknu story, jo. Já jsem přibližně rok a půl zpátky, jestli znáš Jared Leto, kapela 30 Seconds to Mars, a vlastně on je herec a to, a já jsem normálně měl poslání, jsem prostě rok se snažil jakoby, měl koncert v Sydney, a já jsem měl prostě jaký plán, že mám takovou ještě nadaci, jako, nebo ne nadaci, to není oficiální nadace, ale pomáháme jako onkologickým dětem. A vždycky se snažím právě vymýšlet jako nějaký nový produkt, tak jsem říkal, tyjo, že bych ho vyfotil jako na Polaroid a že by ta fotka se vydržela pak a to, co by se vydrželo, by se dalo na to. A já jsem prostě jak šílený se snažil jakoby dostat. Takže to, že jsem musel na Instagram, to vůbec u těch lidí, kteří mají miliony, jako těch, tam to je asi jako jedno, ale vlastně mně to přišlo tak, že on tam jako, mně přišlo, že to si dělá ty sítě sám, protože hodně lidí si ty sítě pořád dělají sami, ale vlastně když to jakoby, nikdy se mu to tam nezobrazilo, takže jsem prostě takhle jako zkoušel a vlastně nepodařilo se mi jakoby se s ním propojit, ani jako přes jiný lidi a přes jako manažery a takhle. Jakože... Ale jako podle mě je super, že si to vůbec zkusil, víš, jakože minimálně jsi otestoval to, že dokážeš někomu napsat a že to vlastně není tak hrozný, jakože tak co, tak jakoby tak, nestalo se nic. Jako a hlavně, víš co, ono to takhle může zkusit u 5 lidí a ono to jednou prostě padne, jo? A ty jako nikdy nevíš. Vlastně. A nikdy nevíš, co jakoby... Ale tam mě tohle přijde, jak jsme se bavili o těch telefonech, mně tohle přijde vlastně je to jako trošku odbočení, ale vlastně o těch jako takových těch trendech, které jsou teď okolo nás, že děláme nějaký content a prostě lidi si často říkají, tyjo, prostě co jako vy tady zkouší, ale vlastně pak přesně za rok, za 2 vidíš to, že ty lidi si vlastně žijou svůj sen, je to jedno, jaký ten sen je, a je jedno vlastně podle mýho, pokud ten content jako fakt neškodí lidem a je fakt jako pozitivní, tak je vlastně, teď jsem viděl kluka, který naprosto neumí jako kreslit, ale vlastně je šťastný, že kreslí a prostě vidíš, jak jako dělá pořád tu stejnou věc dokola a vlastně roste mu ta audience a přesně takový týpek najednou za rok se ti, víš co, někde tam na Oscarech tam bude kreslit. To byl ten týpek, co je třeba ten druhej, který přes covid začal kreslit lidi v metru, taky. On tam ukazoval 6 let zpátky, jak kreslil. A přesně, jak víš, když bychom tady udělali hlavu, oko a takhle říkal, hele, a přesně jako motivace, říká, hele, každý to může vlastně dosáhnout a teď dělá
Prostě... A mně to přijde super, že teď jako máš fakt demokratizovaný ten proces toho, že jako ty sítě jsou dostupný vlastně všem a jako jasně o to větší je tam konkurence, ale jakože prostě máš tu šanci jako tam bouchnout a můžeš to jako, jasně máš tam nějakou jako mega pomíjivost těch trendů, ale jakoby máš tu šanci a minimálně máš tu šanci jako dostávat ten svůj obsah jako k těm lidem a přijím to super. Mně se to právě líbí, jak ten algoritmus, jak se jako mění tím stylem, že i ta jako taková ta přirozenost je hrozně teď jako pušovaná, že prostě přesně jak jsme se tady bavili o tom, že jsme roztěkaní, tak prostě o tom jako mluvit a všechny tady jako věci, lidi to prostě zajímá, no, lidi jsou totiž přehlcení, co taky říkal vlastně těma jako dobrýma věcma a za chvilku budeme přehlcení přesně tím, že každý fotí na mami třeba, že no, je to no. Hele, jaký je pro tebe jako rozdíl fotit nebo točit pro velkou značku a malou značku, jak to jako vnímáš, když nebudeme brát finance třeba? Jo, jako nechci říkat, že v tom děláš nějaký rozdíly, že by si jednoho vážil víc nebo míň, ale i často, ať už je to nějaký jakoby finanční tlak nebo jako často ta menší značka se rovná třeba menší budget, se rovná větší kreativa, větší svoboda v tom, jakoby se tam vyřádit, takže jako máš tam vždycky nějaký jako protiváhy, zase to máš třeba potenciál, aby to byl mnohem zábavnější prostě projekt, který přesně jakoby můžeš ho zkusit hecnout celý na analog prostě a jakoby úplně to napankovat a jít prostě fotit ve 3 lidech, když to potom s tou jako velkou značkou tam máš jako 25 lidí, který každá se ti stará o něco, 4 lidi ti koukají za ramenem do počítače a jako máš tam mnohem větší ten pressure a všechno to musí být jako naskriptovaný, no. Ale myslím si, že může být jako fun obojí, nebo já vlastně furt jako myslím, že dělám obě tyhle ty 2 disciplíny a baví mě obojí, jako zase u těch velkých značek je jako fajn zkusit třeba pušnout, jakoby kam tě ještě jako pustěj, víc děláš té přípravy, to znamená naučíš se hrozně jakoby dobře plánovat ty věci, zjistíš, že jako u té komerční fotky je to fakt 80% o tom, jako, že uděláš si ty obhlídky, uděláš si vizualizace, uděláš si 3Dčka a Ička a jakoby jdeš na ten set prostě jenom mačkat spoušť a máš rád tady tu připravenost, jakoby toho... Hele, čím díl to dělám, tak jo. Jako, já jsem někde slyšel taky v podcastu, že jste se o tom bavili, že vlastně se docela vyhýbáš takovým těm jako marketingovým, jako mediálním agenturám, kdy častokrát jako na něco poptají a přesně tam není ta komunikace z jejich strany a vlastně třeba čekáš vlastně, co se bude dít, že pak to častokrát nevyjde. A já se na to ptám, protože já teď mám úplně jako stejnou zkušenost, že jsem byl na něco poptaný a vlastně jako tam není žádná komunikace, oni tě jako chtějí, jako ve výsledku vlastně to bude, ale jako ty potřebuješ vidět techniku, potřebuješ vidět přesně, kde se to bude fotit a ty jsi tam právě říkal, že se tomu jako trošku jako vyhýbáš, jako že už to za tebe třeba i řeší někdo pak jiný a to. Já si myslím, jako my teď jak máme to studio, tak když máte produkčního třeba, tak máme jakoby producenta, který vlastně většinu bookingů jako řeší za mě, což já jsem rád, protože si myslím, že jsem jako ten ideální člověk na tohleto a můžu se zase věnovat nějaký jako jiný fázi té přípravy, jako spíš té kreativnější. Ale jako vlastně na tu připravenost, tak jako je mi v tom mnohem komfortnějc, nebo i tím, že jakoby ty budgety se nějakým způsobem jako zvětšujou a tím se zvětšuje i ta zodpovědnost, tak jako chceš být ready a chceš jakoby se zbavit jako největší části toho stresu, který můžeš. A to se dá udělat asi jenom jakoby tou preprodukcí. Jakože jasně můžeš věřit tomu svýmu skillu na místě, ale jako, že já jsem dřív byl jakoby extrémně neorganizovaný a zjistil jsem, že prostě nemůžu s tím jakoby fungovat dál, že jakoby buď jestli to chci ještě posunout, tak se prostě musím nějak zorganizovat a jakoby začít dělat ty věci včas a jakoby být na ně připravený a mít plán B a plán C, když jakoby ti vypnou nějaký věci. A jasně, že furt se něco učíš a furt ty fuck upy jako přicházejí a zjistíš, že jakoby
OK, neměl si skoupit 2 baterky, ale 3 baterky a ne 2 kabely tetra, ale 3 tetr kabely a jakoby mít tady prostě 2 asistenty a tadyhle příště prostě si vyfotit odkud půjde světlo, místo jenom toho, že si vyfotíš tu kompozici. Takže jakoby furt přicházíš jako s každým tím jobem, přijdeš na 3 další věci, co jako příště si chceš pohlídat, ale vlastně to baví, jakože pak je to super pocit. Teď jsme minulý týden jako fotili 2 takové velké kampaně a vlastně obě šly úplně smooth a já jsem byl úplně takovej, jakože pak vlastně dofotíš těch 10 večer a jsi jakoby spokojený, máš dobrý pocit. Jakože šlo to prostě, měl si tu vizi, zároveň furt jakoby s tím něco ladíš na místě, ale jakoby jdeš přesně podle toho plánu a ta věc do sebe jako zaklapne tak, jak má, všichni z toho setu odcházejí jako spokojený, tak to je potom jako hrozně hezký pocit, jakože mně se to xkrát povedlo i předtím, když jsem to jako punkoval, ale máš strašný nervy a jako může kdykoliv to jakoby kicksnout prostě na čemkoliv a čím víc jsi připravený, tak tím víc těm kicksům jako předejdeš. Takže buďte připraveni. Příprava. A takže jak jsi říkal i o těch asistentech, tak máš třeba tým lidí, který jako používáš prostě pořád dokola. Mám jako několik asistentů, který často beru podle vibu? Asi i často podle vibu, že vím, že třeba přesně je to jakoby menší projekt, hodí se mi tam někdo jakoby mladší, pak je to zase víc jako commercial projekt, kde prostě jsou jako starší ty klienti a třeba jakoby ne reprezentativnějšího, ale vlastně jakoby je to prostě potřebuje jenom někoho, kdo fakt prostě bude jakoby brát něco a přendavat a bude jakoby vědět, jak se chovat na těchto větších setech. A pak máme jako ve studiu nějaký tým lidí, jakože od food stylistů, art department, make-up styling, jako se kterýma spolupracujeme pravidelně a vlastně je to fajn v tom. Ale řekni mi tady to, ještě jak se o tom takhle bavím, jak jsi říkal, ten food styling a tohle. Třeba když děláš pro Ambiente, já jsem nikdy jídlo vlastně jako nefotil. Zkoušel jsem to podle mě 2krát a nikdy mě to jako nachytlo, jo. A jak to třeba funguje pro to Ambiente, že třeba ty přijdeš na ten set a častokrát tam přijdeš jako sám, nebo už si třeba, i když fotíte to jídlo, už si tam bereš přesně nějakou holčinu na ten food styling a ona ti to jako nastaví, ty si to jenom nasvítíš, nebo jak to funguje? Hele, je to zase různý podle, i u toho Ambiente jsme dělali jako historicky sety, kde jakoby bylo víc lidí a byl tam food styling. Zároveň... za klienta, nebo jsi ho ty naučtoval jako? To bylo asi jednou, jo. Ale jako tam je to specifický, že jakoby ten food styling vlastně zastávají ty kuchaři, že jakoby oni už ti dávají jako finální věc vlastně na stůl a není moc jakoby co tam vymýšlet, protože jsi v prostředí té restaurace, že ten primární problém často toho food stylingu je to, že teď já nevím, se fotit nějaký burgery a fotíš to prostě v parku a jakoby potřebuješ, aby ta věc vypadala fresh a v ten moment přichází jakoby člověk, který umí nafejkovat tu věc, aby vypadala fresh. Protože když jsi v prostředí té restaurace, tak ta věc prostě je fresh a ty za těch 5 minut stihneš vyfotit, než jakoby se tam něco zkazí. Takže oni tam přesně pak použijí takový ty spreje a tyhle ty věci. No jo, ale jakoby v tom prostředí té restaurace nebo u toho Ambiente vlastně jako v naprosté většině jsme vůbec nic jako nefejkovali, protože to fotíš jako v restauraci, že to se spíš týká nějakých jakoby burgerů a když potřebuješ jít jakoby do terénu s tím, tak v ten moment jako využíváme ty food stylisty. Zajímavý. To si myslím, že právě jako taky jako hrozně zajímavé pro ty lidi, no, že častokrát víš jenom ten jako finální produkt. Já jsem takhle to, když jsem byl v Číně, tak jsme tam fotili jednou vlastně, to jsem jenom byl jako asistent, jsme dělali McDonald a tam se dělalo právě nějaká vánoční akce a tam to klient, tam měli normálně jako přišli do studia, měli to vlastně, si to jako udělali sami, nastavili sami a ten fotograf jenom ten australský to jenom prostě zmáčkl a hned se to tam jako udělal postprodukce tohle. Klient poslal to přes WeChat, což je něco, jak oni nepoužívají WhatsApp, ale spíš jako WeChat. Jo. No, a tam se to schválilo na centrále, bylo to schválený nakonec. Ale vlastně to bylo takový jako jediné, kde jsem byl na takové jako produkci, no.
A je to zajímavé. A takže vlastně třeba pro ambiente, tak přesně jsou tady jako to jídlo, ale pak častokrát se toho hodně řeší, třeba řeší asi portréty, viď, jako personálu a takhle a prostě je to takový mix, ne, třeba pro to ambi. Jo, to ambiente, já už tam, jako mě se hodně tam měnily ty podniky, pro který jsem fotil a je to takový mix, jako často nějakého lifestyle, produktových fotek toho jídla, nějakého zákulisí, jako toho, jak ta restaurace funguje a tak. Ale jako přesně jak jsi říkal, teď se ještě vrátím k tomu, že přesně tam si měl jakoby toho klienta a rovnou už tam máš retušéra, jako který ti to, jsme teď přesně na jedné reklamě jako tohle to měli, že vlastně ty už jako tam byl retušer, se kterým spolupracuju a vlastně rovnou mu to jakoby teklo z mýho kompu do jeho kompu a on už jakoby skládal ty věci, jsme fotili nějaký plejty, že prostě ta fotka byla složená ze 6 fotek a ty to takhle jakoby postupně tam vrstvíš, rovnou na to dáváš grafiku a vlastně na konci toho dne už jakoby odcházíš prostě s hotovou fotkou na billboard a jako jsi si jistý, že to máš, že vlastně tohle je pak přesně jedna z těch věcí, že jako ty tam toho retušéra mít jako nemusíš, ale pak jsme přesně došli k tomu, jako, že hele, když tam bude, tak budeme vlastně všichni mega klidní a ty sice jako víš, co se s tím má dít, ale ten klient to často jakoby nemá takovou představivost logicky a ty když mu to ukážeš jakoby, hele, když tam je jenom ruka s nějakým drinkem a on má věřit tomu, že jakoby ta ruka bude najednou v nějakém prostředí, tak ty mu to potřebuješ ukázat na tom místě a vlastně to ušetří spoustu stresu potom, když toho člověka si vezmeš rovnou na set, no. Jo. Hele, ještě jako taková jako dotaz tady k tomu, že vlastně, já vím, že ty jsi dělal nějaké věci i v zahraničí a já třeba mám tu zkušenost z toho zahraničí, že právě jsme, nebo ty lidi jsou na to víc zvyklí, tam třeba toho DJ asistenta jako mít, přesně. A používáš ho taky často, že ho tam fakt jako má, že mu to teče přesně, jak říkal teď, že to nemusí být častokrát grafik, ale jestli máš třeba vyloženě nějakýho, protože mně přijde, že tady to je častokrát ještě není zajetý, jako v Praze, že ti klienti třeba na to jako nechtějí ani třeba moc platit nebo tak, ale vlastně v tom zahraničí je to jako normální, že než máš jako 3-4 asistenty, tak máš přesně ještě jako toho digi, což je častokrát člověk, který je propojený úplně jako osobnostně s tebou a častokrát ty s ním vůbec nemusíš mluvit, protože on je na tom tak sehraný s tebou, že už tam dělá selekci za tebe a ty už mu tak věříš vlastně na druhou stranu. Já jsem to zažil několikrát vlastně v Austrálii, kdy můj kamarád Jeremy Choch, on žije teď mezi New Yorkem a LA, tak on tam měl Vincenta, který už je taky v New Yorku a přesně oni takhle fungovali. Oni fungovali prostě takhle jako fakt, jak kdyby měli stejný DNA a Jeremy už prostě jenom dělal tu kreativitu, to zmáčkl a on už mu to tam prostě přesně jako seřazoval ty fotky pro toho klienta. Taky to tak máš ale občas ještě v takovéhle fázi nejsem, nevím, jestli budu vlastně, nevím ani jestli jako v Česku, asi jak říkáš, jako, že nemyslím, že to je nějaký jako zajetý standard z velké části, asi i kvůli těm jako budgetům, že to je zase další člověk do toho jako celého procesu a jako teď už na spoustě těch setech máš prostě jako tethering, odkuk a tak, ale jakoby často je to 1, max 2 asistenti jako a ještě jako tam mít nějaký jako nějakýho DIT člověka, co ti dělá tu selekci jako a je s tebou až takhle propojený, tak jakoby do téhle fáze jsem se ještě jako nedostal. Asi by to bylo super, ale jako vlastně furt seš jako v Česku a je to tady super, ale přesně koukám pak na ty fotografie z zahraničí a jakoby oni mají na shootu, kde já bych měl jako já a 1 asistent, tak mají jakoby 4 asistenty, 2 prostě gafery, bla, jakože to, jako víš asi, jako ty jsi cestoval taky hodně, tak jako víš, jak ty budgety prostě na ty produkce jsou jako v zahraničí a i ta kultura a to vnímání té fotky a myslím, že v Česku už je na super úrovni, kor v Praze, ale jako ta kultura a ta hodnota, kterou tomu lidi dávají, tak je jakoby jinde, nebo jako mám ten pocit, jako, že pak vždycky mi vyskočí takový to video how much I charge for portraits in New York City prostě a tam týpek jakoby úplně průměrný fotograf prostě nasází jakoby 11 000, prostě 15 000 dolarů jako za den úplně jakoby primitivních korporátních portrétů a ty jsi jako, že what the fuck, dělám špatně jako. Ale jakoby jsi v Česku a dá se tady tím jako uživit solidně, si myslím. Hele, řekněme ještě tady k tomu, když jsi na tom setu, tak používáš právě třeba
jako náhledový třeba tablet, že to máš propojený, že nemáš třeba počítač u sebe, ale máš třeba tablet? Tablet nemám, ten občas používáme jako režisérsky, ale jako na fotku jsem nepoužíval nikdy to tablet. líbí, jako někdy jsem viděl, že to mají takhle přes sebe. Ono je to cool, jako já bych to chtěl někdy použít, ale vlastně jsem jako nenašel zatím jako setup, ve kterém by to bylo potřeba, jakože vždycky mi stačil ten Tetra jako do captureu, normálně do to je vždycky do prostě kompu. To tam máš jako ten počítač do sebe a to a koukáš na to přímo to. No. Hele, stalo se ti někdy, když se ještě bavíme o těch zakázkách, o těch klientech, že si třeba jako odmítl nějakou jako zajímavou zakázku, ne třeba zakázku, kterou si třeba nechtěl dělat, ale že třeba fakt jako tě to zajímalo, ale z nějakého důvodu to třeba nedopadlo? Jo, a děje se mi to vlastně docela často, nebo jako já se teď snažím mít takovej jako psychicky zdravější přístup k tomu, co na sebe hodím. A jako přistupovat k tomu jako střízlivějc, protože jsem se hodně často dostal do nějakých jako fází a stavů, který jako by byly, nevím, hodně stresující. Snažím mít jako střízlivější přístup k tomu, na co řeknu jo, protože jsem se spoustakrát dostal do nějakých fází, kdy jako jsem si toho na sebe jako nakupil hrozně moc a ještě v momentě, kdy přesně jako se snažíš lepit nějaký jako ziskový a neziskový věci nebo jakoby passion projekty a hustle, tak jakoby pak se to často všechno sleje do jednoho a i ty passion projekty jsou vlastně stres, protože si je někomu slíbil a jakoby zrovna, nevím, něco se jako prodlouží na nějaký zakázce a ty pak nemáš čas jakoby dát tu passion tomu passion projektu a najednou z toho je jenom další projekt, za který ale ty nejsi jako třeba honorovaný nebo nějak jako líp placený. Jo. Tak a vlastně jsem mám radost jako z posledního půl roku, že se to snažím nějak jakoby jako příjemně podat těm lidem, jakože hele sorry, prostě jako necítím se na to, není to aktuálně to, co mě zajímá, jakože často jsem, vlastně nedávno jsme měli jako, jsem také odmítal nějakou jako knížku s tím, že, a bylo mi to mega blízký, ale jenom jsem byl jako, že tohle není jako to, kterým směrem se chci jako profilovat a i často na nějaký jako akce to píšu, že to není jakoby třeba nebo jako za měsíc se to může změnit, jenom jako že chci, abych jako teď věděl, že ty věci dokážu dát tu kapacitu, jako, kterou si zaslouží a abych prostě to neflákal. Hele, s tou profilací, jak jsi tady řekl, že to je tak jako zajímavý fakt, že měl jsi někdy nějaký projekt, který si třeba jako nafotografoval, ale vlastně komunikoval jsi tam už od startu, že třeba tam nechceš být pod tím jako psanej? Což se stává občas, že vlastně přesně jak jsi to říkal, že ty si buduješ nějakou jako svoji image v té tvorbě a to nemusí být jako přesně špatný klient nebo špatný produkt nebo tohle, ale prostě jenom pod tím nechceš být podepsaný, že se ti to nehodí přesně do toho, kam prostě jdeš. Jo? Jako párkrát jsem to řešil tak, že třeba jsem jako vyloženě, jako nikdy jsem nikomu nenapsal, že jako nedávejte mi tam kredit, jako často se to vůbec neděje, že jo, u těch komerčních věcí, ale jakoby, abych někomu vyloženě se musel připomínat, aby to nedělali, tak to se mi nestalo. Zároveň často se ty lidi ani nespojí a jako když to nezdílíš, tak vlastně je to úplně jako, že to zapadne někam. Jo. A občas jsem udělal jako, že já dám do metadat prostě nějaký jako copyrighty a jako pojmenovávám fotky jako svým jménem, tak jakože občas, když necítím, že ten projekt je jako úplně to, co, jako čím bych se chtěl prezentovat, i když ten klient může být super, tak to tam jako nedám jenom pro nějaký klid duše prostě, že to pojmenuji nějak jinak. Ale jako nikdy jsem vyloženě jako asi se za nic jako nestydím, já si myslím, že všechno dávalo jako smysl. To není spíš o tom vlastně, o tom se stydět, ale vlastně, že i já jsem párkrát dělal věci, které jsem vlastně jako jsem s nimi jako v pohodě, ale vlastně je uděláš jakože je uděláš, ale vlastně pak je jako, se ti fakt jako nehodí do toho, jak kdyby do toho portfolia, nebo prostě do toho, aby to fakt jako, protože mně přijde, že
ty lidi tě pak třeba, víš, jako můžu třeba říct si vlastně, hele, on jakoby fotí tohle, ale teď to vezmu do extrému, jo? Třeba kdyby jsme prostě fotíme to, co třeba fotíme a vlastně teď by si řekl, že budeš fotit, nevím, začneš fotit jako psy, nebo nechci říkat psy, ale prostě víš, co myslím, že se vlastně dostaneš úplně tím portfoliem někam jinam. Chápu. A vlastně některý lidi to může vlastně odradit a možná to jako hloupost, ale... Hele, ale já upřímně jako, já s tím strugglem jako mám vždycky jako období, kdy jsem s tím jako víc v pohodě a období, kdy jsem s tím míň v pohodě. Že jako já si upřímně přijdu strašně neukotvený a to je možná zase to, jakoby, proč se vždycky vracím k těm jakoby OG artists, s kterými všichni přišli hrozně ukotvený, že jako, co jako já protože tam hledáš jako nějaký, fotím jídlo, nebo jako to už tolik ne, ale jakoby fotím fashion portréty, dokument v nějaký jako vlastní tvorbě, pak jakoby komerční fotku a to jídlo třeba k tomu, jakože je to vlastně dost nekonzistentní a jako mě to na jednu stranu hrozně baví, že je to jako extrémně pestrý a že přesně můžu k jednomu projektu jako přistoupit, takže to prostě vyfotím na rybí oko a udělám to jako extrémně saturovaný. A pak druhou udělám úplně jakoby smutný film, prostě studený a tak. A jako je to pak těžký, že jakoby sám koukám na tu svoji práci a říkám si vlastně jakoby jak moc to konzistentní je. A občas mě to štve a občas jsem jakože, že mi pak jako, že vlastně vždycky, když jsem se o tom s někým bavil, tak jsem často dostal tu zpětnou vazbu, že jim to naopak přijde jako plus a já to ve finále se snažím vnímat taky jako nějaký svoje plus, že minimálně i po té jakoby biznisové stránce té fotky vím, že jako v určitý momenty mi hrozně pomohlo to, že jsem uměl jako přijatelně nafotit hrozně moc těch oborů a bylo to takový, že jsem nebyl takhle jenom na tom, že hele, čekám, až mě osloví nějaký návrhář a dá mi hodně peněz, ale jakoby byl jsem jako, že OK, teď není fashion, tak prostě jdu fotit jídlo, OK, teď není jídlo, jdu fotit eventy prostě, tak jako... Ale je to pořád jako nějaká ta, že jo, musíme se nějak jako adaptovat vždycky té situaci, která jako je. A zároveň přijde, že tě každá ta věc dá jako něco. učí něco, jakože event tě naučí být pohotovej, rychlej, jídlo tě naučí svícení, zároveň to jídlo se ti pak spoustakrát jako objeví v nějakém lifestylu a v nějaký komerční fotce a už víš, jak k tomu přistoupit, jak to má vypadat. Prostě fashion fotka tě učí jakoby svícení, pózy, emoce a to můžeš prostě poslat zase do všech těch ostatních, takže jako tohle ta neukotvenost mě to na jednu stranu hrozně štve. No, vlastně snažím se najít jakoby si ten svůj styl i těch úprav a tak a vlastně nevím, jako myslím si, že ho nemám, že je zatím něco jakoby hlubšího, nějaký můj pohled na to, který je nějaký jako pojící prvek celý té mojí práce, ale nevím, já si buď říkám, že jakoby buď se do toho, buď to vykrystalizuje jednou, anebo to prostě nevykrystalizuje a je to jakoby to, že prostě nevím, jakože jsem součástí nějaký nový generace těch tvůrců a teď to bude takhle prostě, jakože jako, že už i tím, jak se mění celý ten jakoby mediální svět a ten jako svět té práce okolo a už jenom tvoříš na sociální sítě a už prostě neděláš jakoby věci do tisku tolik, ale prostě jde to všechno na ty socky, tak jakoby jsi možná většinou prostě všestrannější a vlastně já se ani nechci omezit, jakože já přesně já mám prostě vymyšlený kampaně, který chci udělat jako na iPhone a jako neomezit se a hlavně já jsem takovej i s tou asi roztěkaností to souvisí, že já prostě jeden se zbudím a jakoby chtěl bych prostě, nevím, fotit na 8 blesků a jenom jakoby úplně full on digital look, prostě vyžehlenej a druhý den bych prostě dělal jenom jakoby špinavý prostě Terry Richardson jako blejskaný analogy a třetí den bych prostě fotil jakoby úplný shity anebo natáčel videa na iPhone, jakože já nevím. Hele, my jsme tady jako zmínili jako už předtím, že vlastně si přesně tam byla otázka, jestli nás to jako nespomaluje nad těma věcma strašně moc jako přemýšlet a ty jsi vlastně na to odpověděl, že máme různé emoce, máme různé nálady prostě a podle těch nálad se jako řídit. Já když jsem si připadal na tebe včera večer a psal si ty otázky, tak jsem vlastně zjistil, říkám, ty, jako já bych si zafotil zase jako skate po x letech. Tak jsem říkal, právě jak jsme se tady bavili o Tomášovi, že dělal Javurkovi ty ilustrace tady, tak prostě říkám, já mu asi napíšu prostě, že bychom šli na Stalinář, že si vezmu Mamiu. Na Mamiu jsem nikdy nefotil skate. A udělám si pár fotek. A právě, můžeš to najednou jakoby... A nikdy prostě mě to nenapadlo třeba na Mamiu nafotit jako to.
nafotit pár portrétů, prostě nějaký vezmu, řeknu mu, ať si vezme prostě 1-2 obrazy, že se tam projede s obrazem, protože prostě dělá obrazy. A úplně mě to vlastně to říkám, tyjo, jako jo. A je to, já si myslím, že tady to je hrozně dobrý, když to člověk jako dělá, protože ti to vlastně může úplně dát zase jako novej takový náboj, že myslím, mně přijde u těch jako starších lidí kort, když vidíš, že jsou trošku jako vyhořelí takový, tak mně přijde, že to se stává z toho, že jsou prostě pořád to jedno a vlastně točí ty věci pořád dokola. A já jim to v něčem jako hrozně závidím, protože jako přijde cool mít ten jako ten svůj níž? Vydefinovaný níž a styl prostě. A já nevím, jakože se baví jako práce Benedikta Renče prostě a ty víš na první dobrou prostě, že to je Renč. Jakože vidíš tu fotku a jsi jakoby Renč a je to dobrý, prostě je to syrový, je to jakoby, je to špinavý, je to flashlý, prostě je to tmavý, je to kontrastní, to je on prostě. Ale jakoby pak si vlastně docházím k tomu, že já nevím, jako sleduju spoustu zahraničních fotografů a všichni mají nějaký ten styl a já jsem jakože, ale já prostě jako já mám mega rád fotit na Mamiu, prostě jemný fotky jako s daylightem a zároveň jako stejně tak mě baví prostě si vzít jako kontakt a napálit 3 přímý blesky a udělat prostě vykontrastovanou věc a jako ta Mamia jako jsem já, ale já jsem i tohle a jsem i tohle a jsem i tohle a jakoby a i v tom, jako já se jeden den obleču takhle a druhý den se obleču takhle, že jakoby já nemám pocit, že bych jako spadal, jako těžko se mi jako škatulkuje do něčeho, i když bych jako často chtěl, že jako a nevím vlastně furt, jestli ta neukotvenost je jakoby dobrá nebo špatná věc, ale že já vlastně jakoby mám pocit, že jsem všechny ty věci najednou a že si neumím jako jednu vybrat, že pak mám vždycky jako udělám nějaký preset a jsem úplně jako, že I did it, prostě já jsem na to kápnu, jako tohle jsem já prostě a jako budu dávat v obrácenou vynětaci na všechny věci jako a budu fotit jenom na film ve studiu a pak jsem druhý den jako, že zase asi ne jako a... Ale je to o nějakém tom jako prozkoumávání si myslím celý život, no já si myslím, že už to, že vlastně zůstaneš několik let u té kreativy, kterou děláš teď, je vlastně ten základní kámen a to přesně pak jako jaký ten trend nebo prostě tu věc, jak s ní pracuješ, jako druhá věc, to stejný, budeš mít restauraci, budeš prostě taky vymýšlet neustále nový menu a budeš se snažit jakoby buď řešit nebo neřešit trendy, vracet se prostě k nějakým produktům jako z lesa a víš a tohle. A víš, já bych nejradši jakoby jeden bych vařil čínskou. Jo, takhle. Jo. A dělal bych čínský street food a druhý bych dělal prostě jako francouzský fine dining. Jakože mám pocit, že jsem v takovémhle rozptylu a baví mě spíš jako hledat nějaký jako kompromis. Ne, že bych si potřeboval jakoby vnutit těm klientům, ale jako že vlastně spolu s nima najít něco, co jako si myslím, že bude fungovat, protože prostě vnímám tu značku nebo toho člověka nějak, tak jakoby jsem úplně in jako prostě, teď jsme třeba s kamarádem fotili nějaký jako oblečení v Maroku a já jsem vlastně jako to fotil úplně jiným stylem, prostě, že to bylo jako sice na lejku, jakože super hezký digitální look, ale pak se to celý trashlo prostě, aby to vypadalo jako nějaký starý digital prostě, nebo jako nějaký iPhone footage a já jsem byl jako, že OK, jako to je vlastně fun, i když jakoby to vůbec nezapadá do toho, co jsem kdy dělal předtím. A to je ten excitement, to je vlastně to, že ti to dělá radost, víš? Že pak na to přesně podle mě takhle koukáš, říkáš si, jak jsi to řekl teď, že to je vlastně sranda, že to je fun. Že si myslím, to je o tom, jako... Že pak vždycky přemýšlím třeba z pohledu toho klienta, že to občas může být trochu matoucí, že vlastně jako... A zároveň já vím, že prostě jako, jak fotím věci na cestách, tak takhle nemůžu a nechci fotit prostě komerční věci, že jako tam to prostě budu dělat jinak, ale jako myslím si a doufám, že jako těm lidem odevzdávám vždycky dobrou věc, i když je občas třeba trošku jiná, než jako čekají, nebo se jim to snažím vždycky nastínit v tom approachi, že možná mě jako zabukujou, protože se jim líbí nějaký jakoby styl mých fotek a já jim jakoby dám úplně jiný styl těch fotek, ale vždycky se snažím, aby to jakoby odpovídalo tomu standardu jako toho oboru, ve kterém se zrovna pohybujeme. Tak teď tady po tom podcastu, když to budou slyšet, tak už budou vědět, jak je to propojený, jak myslíš o tom. Já si myslím, že to je tak, že vlastně víš co, ty lidi, jak jsme se bavili, ty lidi tam na těch jako v těch firmách sedí na těch židlích a vlastně tě pak jako bookujou jako takový celek
A jednak jsou tam ty zkušenosti, jak jsi říkal, přesně který jakoby máš, to, že jak jsi tady mluvil o tom, že máš rád tu prostě předpřípravu, fakt, aby to bylo jako tip-top, tak to je jedna věc, že jo, pak je tady to tvoje myšlení, to tvoje jako duše a vlastně o tom, jako jak ta duše vlastně tam jako tak nějak funguje a vlastně pak jsou to ty jako výsledky, ty výstupy, no, že to je vlastně, že fakt jako si kupuješ toho daného jako kreativce na základě všeho. A tak se to asi snažím jakoby profilovat, že jakoby se nesnažím Kubu Zemana prodávat jako člověka, co někam přijde s point and shootem a bude to bleskat prostě na 35 mm, ale jakože jako někoho, kdo ti dá celý ten package a ten přístup a nějak to jakoby, že i kvůli sobě potřebuju to jakoby přizpůsobit po každý, aby mi to dávalo smysl, abych se nerouboval do situací, že prostě se snažím někam natlačit nějakou techniku, která vím, že tam prostě nebude fungovat. Hele, teď se chci ještě tady na základě tady to zeptat, tak když jste zakládali s tím svým kámošem to studio vaše, to HDHD, tak byl to třeba taky nějaký jako podmět, že si právě cítil, že chceš třeba víc do toho jako motionu, do toho videa, prostě do toho režírování, tak, protože vím, že jakoby tu režii děláš taky, tak bylo to takové jako hlavní že jsi to chtěl právě trošku oddělit třeba od toho tvýho jako jména? A chtěl si spíš... Asi jo, jako byl to určitě jeden z podnětů, jako bylo to, že jsem měl nějakou tendenci, kterou teď už úplně nemám, ale jakoby, že mě v tu dobu jako trochu iritovala ta fotka nějakou svojí jako rychlostí a v té době já jsem produkoval fakt hrozně jako velké množství fotek, že prostě jsem fakt fotil jako 5-6 dnů v týdnu a vlastně jako nestíhal jsem se k nim jako vracet a ty věci byly hrozně jednorázový. Prostě přijdeš, vyfotíš, vyedituješ, odevzdáš, pošleš fakturu, konec. Prostě jako ten lifetime toho projektu byl jako den a půl a já jsem z toho byl hrozně frustrovaný. Tak jsem se jako upínal k tomu videu, že je to prostě dlouhodobější práce, jako děláš tam ten koncept, připravuješ to, režíruješ to, má to nějaký jakoby má to nějaký postproces, má to grading, střih, prostě hudba, cokoliv. Pardon. A upínal jsem se k tomu, že mě to z toho jako vytáhne a na nějakou dobu mě to z toho vytáhlo, začalo mě to bavit, odrežíroval jsem si pár věcí, ale asi to jako není úplně aktuálně teď field, jakože mám furt pocit, že jsem mnohem silnější v té fotce, ale zároveň, že to beru jako stejnou zkušenost jako fotit sport, jakože zase ta režie jako by mi pomohla v nějaký práci s lidma, právě v té preprodukci, že já vlastně předtím jsem třeba vůbec nedělal treatmenty jako na fotky, že to bylo takový jakoby při nejlepším prostě Pinterest, nějaký moodboard, ale jakoby prezentaci jsem předtím, než jsem začal režírovat, dělal třeba 2krát v životě na něco. A teď už vlastně jakoby beru jako standard, že prostě udělám 10stránkovou jako prezentaci před tím i focením, že jakoby tohle mi dali ty directors jako treatmenty, no. Jo. To je zajímavý. No a ještě tady k tomu vlastně, protože to se dostanu trošku jakoby jak se jako prodávat, jo? Protože si myslím, že hodně lidí má problém s tím, že jsou jako kreativně třeba šikovní, ale vlastně strugglou s tím, že neví, jak se jako dostat třeba k těm klientům nebo jak se jako získat ty joby. A já totiž vidím, že třeba ty jsi na LinkedInu jako velice aktivní, tak bylo to něco, co se, a jako mě to hrozně příjemný to vidět ve tvých letech, že podle mě tam jako neznám skoro nikoho z toho kruhu, co tam jako mám, co by fakt jako to pušovali takhle, jak to pušuješ ty v tom jako tvým tom. Já jsem třeba na LinkedIn prostě šel podle mě, nevím, třeba 2 roky zpátky, jako ve 36, prostě víš co. A že to je vlastně, že to je hustý. Takže vlastně jestli ses to jako učil tohleto sám, nebo jestli ti to prostě někdo poradil, hele, protože já tam třeba teď už to všem říkám, říkám, hele, běžte tam, prostě tam jsou ty klienti, tam se můžete dostat těm jako klíčovým lidem z těch firem prostě, no. Takže jak to takhle máš jako ty? Ale mě asi, jako tím, že já jsem vlastně vyrůstal už na těch sociálních sítích, tak mi přijde automatický ta presence na nich, prostě ta přítomnost a to existování a jakoby sdílení svojí práce a svého života. Myslím, že je to jako strašně jako, ačkoliv to má milion jako negativních aspektů, tak tenhle je skvělej v momentě, kdy jakoby vás živí váš koníček, tak jakoby jako historicky tady nebyla takováhle možnost jakoby to dát zadarmo někomu vědět a živit se tím. To říká Gary vždycky, je to zadarmo. Tak
No, ale jako jo, jako já prostě hustý. všem svým kámošům jakoby tohle to říkám, že jako já si myslím, že bez Instagramu bych vlastně vůbec možná nefotil, nebo bych se tím neživil. A ten LinkedIn vlastně je jakoby next step podle mě, kde jako už taky já tam sdílím jako určitý typ věcí, sdílím tam mnohem víc jako svoji komerční práci, kterou vůbec nedávám třeba na Instagram, ale přijdeme jako součástí toho balíčku a myslím, že ten exchange toho, jakoby kolik do toho člověk musí dát energie a kolik mu to může vrátit ve formě těch projektů a těch jobů je jako strašně dobrý prostě. Já teda nevím upřímně vlastně kolik reálně, jak si jako nějak netrackuju, kolik těch jobů přijde z Instagramu, kolik z LinkedInu, kolik prostě z webu nebo z e-mailu nebo tak, ale vlastně 10 minut budeš klikat nějaký LinkedInový post a udržíš nějakou svoji jako presence v tom sociálním světě a zase jsou tam úplně jiný lidi a jsou tam jako s jinýma motivacema, takže to je automatický, no. Víš, co mi hlavně přijde, že vlastně jsem teď četl nějaký jako statistiky, že tam stačí dát 2 posty podle mě týdně a ty máš fakt jako 100% reach vždycky. To znamená fakt 100% lidí, se kterými jsi tam jako propojený, tak to vlastně vidíš, že tak to dřív bývalo podle mě na Instagramu, že to tak, že jsi měl ty followers prostě a to. A vlastně to je na tom, je to tam jako pořád, že... A zároveň mi to přijde jako fotografama vlastně, že mě jako upřímně překvapil i ten feedback, co říkáš ty a vlastně už jsem ho dostal od spousta lidí primárně jako nevím, z agentur a z médií, jako se kterými spolupracují, že bude takový, jako to je super, že děláš ten LinkedIn. Já jsem byl jako, že ty vole, já tam prostě něco jakoby postu, moc zatím nepřemýšlím, ale pak mi vlastně došlo, že ono moc fotografů se tam nepohybuje a je to vlastně, a zároveň ona je to strašně jako na tu fotku, že Instagram je plnej prostě fotek a vertikálních formátů a LinkedIn ne prostě. Takže ty jakoby čistě máš výhodu v tom, že tam jako hodíš takhle velkou věc, co ti zakryje půlku obrazovky a najednou jako v té záplavě informací ty seš jako trošku na vrchu, nebo jako já jsem občas překvapený jako bez toho rýče, jaký... Hele, jako já jsem to jako vnímal hodně a vnímám to vlastně častokrát ty věci třeba od ostatních se jako třeba nerozklikneš, ale podle mě takhle to funguje, co se říká vlastně předtím, než koupíš nějaký produkt, tak ty vlastně sleduješ toho člověka a než něco koupíš, než jako to, tak vlastně potřebuješ si ho tak jako to psychologicky vlastně jako obhlídnout a takhle to funguje i tam na té sítě, prostě, že ty to tam jako zahlídneš, tak to jako čekneš, třeba ani to nečteš, ale pak se vrátíš znova a přečteš si vlastně a dostaneš se do nějakého podvědomí jako těch lidí. Tak. A vlastně pak řekneš, hele, tady jako Sagošky, prostě řekneš někomu, hele, tady je prostě Jakub, prostě tohle, s ním jsme ještě nedělali, je to zajímavý, koukněte na to prostě a pak ti třeba přesně jako dají job, hele, já si myslím, že to je jako fakt já do toho cpu každýho a prostě jako říkám, hele, jako... A myslím, že minimálně na nějakou jako komerční práci je to hrozně vděčný, jakože... Ale myslím si, že tam ale i víš, jako, že tam fakt jako můžeš odprezentovat, že ty nikdy nevíš, třeba já znám podle mě jednu svatební fotografku, která tam jako je a že vlastně i tohle, tam se jako, víš, že to je vlastně... Zároveň přesně, jakoby jsou tam lidi okolo 30, kteří velmi pravděpodobně jakoby se budou brát, takže vlastně to dává smysl. No. Je to tak přesně, to třeba může být 0,5% lidí, co tam třeba jako reálně budou se promovat, ale jako, že to je hustý, že vlastně fakt jsou tam lidi, co dělají v tom biznisu, co chtějí něco jako koupit, nebo prostě na fungují na těch jako vztazích těch jako pracovních a vlastně i tohle jako práce, no, třeba svatby. Takže vlastně i svatební fotografové, nebojte se tam, a nikdy nevíte, co tam koho tam můžete jako potkat. Hele, ještě kdyby, to se vracím k tomu stylu, jo, ale kdyby třeba někdo odstranil to tvoje jméno z toho jako projektu, nebo z těch celkových projektů, který se nafotili, třeba pro toho Černýho, tak jak by ten vlastně si myslíš vlastně co, podle čeho by tě vlastně jako lidi poznali? Jsme se to trošku jako nakousli, že s tím jako sám bojuješ prostě, ale co si myslíš, že je takový nějaký třeba ten signature, který zatím jako máš? To já nevím, jakože pro mě tohle je vždycky hrozně těžký a sám jsem to zkoušel jako zadefinovat v hlavě xkrát a vždycky dojdu k tomu, že ta fotka jako tím, že to je nějaký druh jako vizuálního umění, tak za sebe má mluvit
respektive má jakoby mluvit k tvým očím a jakoby ne ke tvým uším. A asi to vlastně jako, já nevím, mně přijde, že tam můžeš popisovat jakoby nějaký technický a trochu emotivní jako věci, že přesně tam máš tu Marii Tomanovou, tak můžeš asi najít pár nějakých jako přídavných jmen k tomu, ale myslím, že to nikdy nebude jako kdyby jsi měl v hlavě složit ten obrázek podle těch přídavných jmen, takže to jako nikdy nehytne jako ta fotka a to mi na ní přijde super, že to jako neumím moc se slovama a ty fotky můžou jakoby spoustu těch tvých emocí nebo toho, jak jako vnímám, že mě vždycky přijde ten rozdíl, jako že když někomu povídám, že jsem byl v nějaký zemi a vždycky říkám jako jo, jako dobrý, no, milí lidi, ale pak vlastně mám pocit, že když jim ukážeš ty fotky, tak tam je toho mnohem víc, že tam je jakoby to, jak jsi tu zemi vnímal a to, jak na tebe jako dejchla a myslím, že ty fotky prostě mají tu sílu jako říct tohleto sami za sebe, jakože jsem jako ty prostě nechci jako popisovat své fotky, jakože tady máš 10 a jakoby přečti si to, jak chceš prostě, jakože jestli si to líbí, nelíbí, jestli to přijde pozitivní, negativní, nostalgický, prostě nebo pesimistický, jakože I don't care, jakože ty fotky mají mluvit podle mě za sebe, jako neprodáš nikomu a můžeš říct přesně jako portrétní fotograf a portrét, jakože máš prostě jakoby portrétního fotografa, prostě Tomáše Třeštíka, prostě Marii Tomanovou, Kubo Kryža, jako všichni jsou portrétní fotografové, jakože a co mají společného ty věci, jako vůbec nic. Jo, to je hezký. Myslíš si, že je, jelikož oba dva jsme z té neakademické půdy, myslíš si, že je vlastně jako výhoda, nebo spíš jako nevýhoda znát nějaký ty základy té fotografie? Myslím, že jakoby dřív nebo později si k ním jako i neakademicky dojdeš nebo chceš dojít, jako pokud si chceš nějak sebe vzdělávat v té tvorbě a je to fajn, protože obecně ta tvoje tvorba jako vždycky vychází z tvorby, kterou si viděl, jenom z toho nutně fotky, ale jakože nějak vychází z té svojí zkušenosti a ta zkušenost jsou vlastně i to, že vidíš práce jiných lidí a nejvíc jako fotky, když jsi fotograf. A myslím, že se to dá do nějaký míry jakoby vojebat ten systém, ale v určitý moment prostě jako potřebuješ, v určitý momenty potřebuješ jako technickou znalost. Podle mě je super mít tu technickou znalost v tom, že tě pak neomezuje v té kreativní práci, že jakoby když víš, jak se ten tvůj foťák chová, co dělá, jak ho manuálně nastavit bez toho, aby se nad tím přemýšlel, tak se můžeš soustředit na to okolo a to vnímám jako plus, který třeba mi dlouhou dobu jako chyběl, nebo částečně furt chybí tím, že prostě nemám ten obor vystudovaný a spoustu těch věcí prostě doháním jako na masterclassech, YouTubech, v galeriích, v knížkách a na Instači a snažím se nějak jakoby zjistit, o čem ta podstata je ale myslím, že se to dá dělat i bez toho a zase, já už jsem to slovo tady použil xkrát, ale jako mně přijde super ta demokratizace toho procesu, že prostě ty můžeš úplně jakoby fuckovat celý ten systém a je mi to strašně sympatický v hudbě, prostě je mi to strašně sympatický ve fotce, v jakémkoliv jako umění, tím, že prostě ty už nepotřebuješ nějaký jakoby páprdy nebo jako vlivný lidi, aby stali za tebou, protože si ten vliv můžeš vytvořit jako sám a už se vlastně nemusíš moc nikoho často, nebo jako často je to jako součástí toho, že potřebuješ mít nějaký konexe, ale jako už se nemusíš tolik doprošovat prostě a můžeš přesně jakoby přijít a kreslit úplně stupidní panáčky v metru a bouchnout a uživit se jakoby 150krát líp než ta tvoje učitelka jakoby výtvarky. Je to tak, no. Protože najdeš nějaký sweet spot zas toho, že ty lidi se s tím jako stotožnějí a je to super, podle mě jakoby já mega fandím tomu, ať prostě tady přijde nějaký fotograf, který extrémně bouchne na tom, že bude fotit prostě na mikrovlnku, jakože přijde mi to super, že jakoby už to není o tom jako přijít někam prostě se 4 profotama a prostě DXkem
a být jakoby pan fotograf se čtnoleční clenou a battery gripem, ale prostě někam pull-upneš jako s takhle malým point and shootem, ale prostě ta Marie Tomanová jako a uděláš to super prostě. Já jsem se taky na to právě ptal skrz to, že my jsme se o tom třeba právě bavili s tou Naty, jak jsme ji tady zmiňovali v pauze, že ona vlastně mi říkala, že když jako častokrát na té škole, že jsou lidi, kteří mají právě zajetí ty staré věci a pořád opakují ty staré věci prostě a ty se nedozvíš vlastně jako skoro nic nového, pokud ty přesně nemáš ten zájem jako se naučit něco nového, jo. A vlastně, že je to jako cool, když pak máš jako mladýho člověka, který přijde a má fakt jako reální třeba zkušenosti, jak jako třeba z toho Česka nebo z zahraničí, že tě vlastně jako posouvá těma zkušenostma a nejenom těma věcma, jako hele, takhle prostě, tady jsem vydal 20 knih, ty vole, ty jako to budeš drtit tady, tohle. Já jsem třeba tady právě se hlásil po druhý do Opavy na tvůrčí tu, kterou se nedostal, ale vlastně třeba bych chtěl jako do budoucna jako učit někde na škole a právě na ty říkala taky ve svých kolik je taky 24. A taky, podle mě. No, takže bych chtěl taky učit prostě, že jako podle mě z Helichovky je původně. Jo. Takže bych chtěla na Helichovce prostě učit, víš co? A že už to má teď ve 24 letech, že víš, že hele, já bych chtěla jako to a přesně pak jdeš a víš, že třeba tvoje dítě bude studovat pod ní třeba, víš? No, to je super, no. A to je hustý prostě. Mně přijde i jakoby dobrý a podle mě zase důležitý jakoby chápat, v jaký žiješ jako době, že? Jako, a co od té fotky jako chceš, jestli vlastně jako chceš, jako, a podle mě jsou obě ty cesty úplně jako legit, ale že třeba na té umělecký zase jako musí spousta lidí jakoby pohrdá čímkoliv komerčním, ale jakoby ty v nějaký momenty musíš udělat nějaký kompromisy. Zároveň oni ty kompromisy tě můžou toho strašně moc naučit, prostě dostaneš na místa, kam by ses normálně nedostal a výměnou za to se tou fotkou třeba můžeš živit, že jako podle mě spolíhat na to, že budeš dělat jako konceptuální tvorbu a budeš prostě jakoby tono, kratochvíl a budeš selit printy za 100k, tak ta doba už je over. A nebo ta pravděpodobnost, že to vyjde jakoby 0. A nebo jako mně přišlo vždycky jako lepší najít tam nějaký jako kompromis mezi tím. A tím vlastně vůbec neháním jako ty umělecké školy, jako já bych se tam sám chtěl jako aspoň na semestr podívat a přihlásit a zajímalo by mě, jak to jako funguje, určitě to jako otevře dveře v něčem jiným. Ale jako tím navazuju spíš na ten tvůj jakoby oldschoolový přístup, který tam k tomu mám, že nebo který jako tam vnímám, že tam existuje vůči přesně tomu, že jako mlátíš lidem do hlavy nějaký zajetý vzorce a prostě jako ta doba se jako extrémně rychle posouvá a ty to můžeš jako a přesně a už to není jenom o té jakoby fotce, ale už jakoby máš každý bude ten svůj brand, jakože to, že fotíš dobře, jako no one cares, jako to nestačí, jakože prostě musíš existovat na těch sítích, musíš být aktivní, musíš se pohybovat v nějakém okruhu lidí, jakože jako fotit dobře, půlka toho být dneska jakoby dobrý a žádaný fotograf. To jsi řekl hezky. Hele, myslíš si, že jakoby ta kreativita, kterou děláš teď a tu fotku a to video je pro tebe cílová stanice, nebo si myslíš, že to je jenom nějaký prostředek třeba k nějakým jako jiným, nechci říkat jako větším, můžou to být častokrát menší projekty, že vlastně si řekneš, bude ti 30, 35, 40 a najednou tě to třeba přestane bavit a řekneš, dobrý, jak jsem si našetřil peníze, ale přemýšlím, že bych postavil, nevím, tiny house prostě. Myslíš si, že to je jenom, že jakoby, jak to cítíš teď vlastně a jak si myslíš, že to jako... Mně jakoby upřímně věk jako 35 přijde jako strašně vzdálený. A vlastně jakoby nepřeším, já nevím, co jako za rok budu dělat a ještě tady máš přesně spoustu proměnných, včetně, nevím, jakoby umělé inteligence, vývoje jakoby těch sociálních sítích, jako vývoje ve světě obecně a vlastně jako nevím, snažím se jako, a je to i pro mě hrozně těžký, ale jakoby tohle katnout a prostě jakoby být dobrý teď a užít si, jakože teď ta věc má nějaký jakoby momentum a funguje a mě může živit to, co mě živí a jestli to bude trvat
ještě rok, tak já budu mega šťastný, jestli to bude trvat 3 roky, tak já budu mega šťastný, jestli to bude trvat 10 let, tak já budu mega šťastný, jakože to je super. Zároveň jakoby, a tam pak je trochu clash toho, že jako já se na to potřebuji upnout a bojím se na to upnout, že jako já vím, že pokud prostě chceš být dobrý a o tom jsme se bavili, jako, že musíš tomu věřit, ale jakoby já se pak bojím, že mě to semele, pokud to jednou nevyjde prostě, nebo pokud to jednou crashne. Jo. Ale když jakoby, když to pustím už teď a budu jakoby, ta věc skončí prostě dřív nebo později, tak já vím, že prostě se jako neposunu a tak se snažím jakoby to balancovat a mám teď pocit, že jakoby už zase jsem tam tu důvěru jako zpátky jako v sebe dostal a už zase jakoby už tam nevidím ten, nebo snažím se tam nevidět ten strop, že on tam jako je, nebo se jako někdy se zastavíš a nevyhraješ to nikdy prostě, ale jakoby to je ta fun, jakože jako nevidět tam ten strop, já třeba když jakoby poprvé přišla ta AI, tak jsem byl jakože, tak fucking ten strop je tady najednou a já jsem jako skončil a vlastně nevím, jsou jako 4 roky od prvních prostě runwayů a těchhletěch jako tools a já mám víc práce, než jsem kdy měl prostě a jako still here a nevím, jak to bude jakoby do budoucna, ale jako zase se snažím prostě jako nechceš předtím zavírat oči před tím, co se děje, zároveň jako nechci začít tady generovat jakoby fotky a jít jakoby sám proti svý vlastní industry, ale jakoby snažím se používat ty tools k tomu, že si dělám jakoby moodboardy, vizualizace, 3Dčka a tak. Mně přijde, že ty jako některé nástroje jsou super, že vlastně i třeba ta nějaká, že já teď nejvíc používám třeba i retuš pleti, jakože tak strašně jako zrychlila díky tomu, že vlastně věci, které si dělal normálně jako zdlouhavě, tak teď vlastně se vyčistíš jako nějak základně pleť, pak tam dáš ten, nevím jak se tam říká, Noir nebo něco takového tam je ve Photoshopu a šup a Blur 30, to jakože to je hustý. Ještě jeden dotaz mám, jako když bys právě mluvil k těm jako mladým lidem, kteří jsou ještě mladší než ty, tak až teď vyrůstali přesně tady v té jako době a neměli třeba na focení to, co máš ty, tak co bys jim takhle jako poradil? Jako gear nebo? No spíš jako nějaký svůj jako nějaký pohled přesně jako. Ale nevím, já myslím, že to jako vychází z toho, o čem jsme se bavili, jako já se za A necítím jako být v nějaký pozici na to dávat rady, protože si myslím, že jako je to všechno tak extrémně jako subjektivní a nemyslím si tolik, že to je jakoby jenom o nějakém štěstí, ale o tom, že jakoby máš nějaký background, poznal si nějaký lidi, udělal si konkrétní věci, že ty fakt reálně nikdy nevíš, jaká ta věc tě jakoby vybouchne prostě, že přesně jako já tím, že před 6 roky jsem se známil s Honzou Černým a pak jsem dělal olympijskou kolekci, tak jsem jako vybouch v nějaký jako chvíli, ale si vůbec nevěděl, víš co, jakože když jsem šel poprvé fotit nějakou přehlídku Honzy Černého, tak jsem byl jakože who the fuck is Honza Černý, jakože já ho neznám prostě a najednou jakoby je z toho něco a podle mě si ti to může stát a vlastně vůbec nevíš, jako kdy ta věc přijde. A podle mě, jako pokud by na to byl ten recept, tak je to nějaký souběh toho, jako sdílet svoji práci, dávat o sobě vědět, to je ta jedna část, o čem jsme se bavili, a ta druhá je prostě jako dělat to všechno, jakože zkoušet, a jako samozřejmě záleží, v jaký jako životní fázi se nacházíš, jako když je ideálně jako 20 a staráš se jenom o sebe, k tomu chodíš na vejšku a máš spoustu volného času, tak jakoby je podle mě ideální čas na to jako zkoušet všechno prostě a jakoby vykašlat se na to, že to negeneruje jako peníze, pokud to jde, tak jako pokud nemusíš řešit nějaké existenciální věci, tak to prostě jako zkoušet a sdílet a psát lidem, který máš rád, jako já jsem to taky už někdy říkal, ale že jako mi přijde, že prostě v tomhletom věku ty žiješ tím, že jakoby máš rád věci prostě, jakože neřešíš existenční věci často, nebo jako ve smyslu jako zabezpečení dětí, hypotéky, opravy auta a jako stěhování, ale řešíš prostě jakoby jo, kde sehnat na nájem, ale k tomu řešíš jakou, kam půjdeš pátek na koncert, prostě do jaký se zabouchneš holky a jakoby té inspirace je všude hrozně moc a jakoby jít tomu naproti
mi přijde jako hrozně easy a přesně máš ty kapely okolo sebe. Já jsem prostě v 18 a 20 měl jako hrozně moc studentských kapel, tak jsem fotil se studentskýma kapelama jako, a oni jsou rádi, ty jsi rád prostě, takže jakoby hledat to okolo, máš tady prostě v obchody jakoby okolo sebe, jako nepotřebuješ, já neříkám jako stahovat tu cenu toho trhu tím, že budeš všechno dělat zadarmo, ale jako podle mě je to v pohodě prostě někomu napsat, že mu za free jako nafotíš jednu věc, jenom prostě ti počíte hadry, ty se na tom svezeš, on se na tom sveze, Jo. uděláš si kontakty a podle mě stačí fakt málo projektů k tomu, aby si jakoby uděláš 5 dobrých věcí a seš tam prostě a seš jakoby etablovaný v nějaký jako míře. To jsi řekl hezky. Jakub Zeman. Díky. Moc. To bylo super. Hezký. Moc hezký. To dlouhý to bylo, to Já bylo nevím, třeba najednou hodina a půl třeba. hodina a půl, super. No.